Začátek utkání, dostali jsme se do vedení. Bohužel druhá třetina, pohodli jsme přesilovkama, měli jsme tam přesilovky. Soupeři jsme dali šanci, samozřejmě to je špatný, nedat prostě v těch přesilovkách ty branky, navýšit ten náskok. Soupeř vyrovnal, ve třetí třetině se jim povedlo odskočit. No a ten závěr, jako zase na druhou stranu, musíme pochválit kluky, že dokázali srovnat. A pak samozřejmě to bylo taky daný tou dlouhou přesilovkou. Je to takový paradox, včera jsme odehráli velmi dobrý utkání v Německu s Varama. Dneska ten zápas nebyl úplně ideální z naší strany, ale vážíme si těch dvou bodů. Já si myslím, že tady to utkání charakterizuje naši celou sezonu. My neodehráli úplně špatný utkání, na konce zápasu byly snad dány 2,5 minuty, vedeme 3-1. I ten zbytek těch lidí, co sem ještě chodí, potom jak se nám nedaří a fanděj nám, tak všichni stáli za náma, fanděli. Vedeme 3-1, ztratíme během dvou minut ztratíme dvakrát puk na modrý čáře, soupeř se dvakrát otočí, jdeme do 6-5, nevyhodíme puk, pak se stane něco, co prostě je to zase, já nemůžu být zprostý, protože tady se to nesmí, ale takováhle hloupost, co si vůbec jsme si, jako co se nám stala, to se prostě absolutně stát nesmí, ale nám se stávají takové věci v sezóně, se nám staly vícekrát. Darovali jsme soupeři 5-minutovou přesilovku, ve které bohužel dvakrát skóroval. A místo my, abychom měli 3 body, tak máme 1. Z vyhraného utkání se nám z toho udělal takový guláš. No, ale zase říkám, jenom je vlastní nedisciplinovanost, vlastní, já bych řekl, hloupost. Prozný.